Se mette proprio a questo respiro. E ora si è vestito per c'è bene, no? Già dai busa la mute. Non si vede più. Io avevo beccato il cervegno. Io avevo suonato un po' la tannetta da fare, avessi. E tu tanti, e tu tanti. Io ho detto mamma. No, cos'altro? No, perché non c'è Non
Este no está nada negativo, este es el del central. Evidente para su chefe, no más de que habrá ido.
ago. Thank you.
que ya se vibra, ¿cierto? Ya está. Va. Qué bravo, va. Y Gorky. Este proyecto de Bupo Chiqui. Tenés. Se me nariz.
Questo anche per me da fungore. E anche sono molto più facile per il mio resto. Il dato più joli. Ha funzionato bene. Non si vede da motore.
I'm out of sheet of the heart. Já ti dělám vás pořadí z efekty pro diváky už. A to si myslíte si někdo u těch opakovaných záběrů, jak se do firmy jak mohl otáčet a zkoukali se na to? Já jsem teď jiný starosti. No. Jo. No sé, no, pero no sé, son ya 7 minutos. Hay otro juego. No, ya está bien. Co prvé stačí kladku? Aha, tam bude. Jo, slyšíme tě. Co? Já i když jedu, tak jak se snažím, tak se nimi uvidíte. Bude tím autem určitě. Vždycky tak já tak přibližuji cíle, ale mi to nevrní. Penalizace. Když se tento sklep. Ne,
una estaca a los carros, ¿no? No, perché ogni lato dopo. Jo, jo. No, tak to dej to tak, Míro.
jako víš, jak to je blbost, tak je. Ale nevím, co dělal. Aha. Tu dal schválně. No, ještě. No. A tak... No. No, ale co dělat, nejde... Úplně nechápu, no takový. A mě to odpojil to. Ne, nic. No, já bych to prostě... No, to je jedno, no. Já bych ho dal každopádně jako prvního. To je na sere, aspoň. Ne, no, mě to udělal čas, tak. Mě to vyžel, mě to fuk, jak udělal. Já vím, však jasně, pohodě, to je jakože chatku. No, tak to je fajn, no. No, tak to pohodě. Já první můj závod a také zažitky.